ukážu ošklivě. Co vám ukážem? Bundu Reebok. Taková baseballka. Má koženkový rukávy, vlněný tělo. Tohle to celé vepředu je vlna. Jsou tady i takovýhle flaušový nášivky, několika vrstvený. Tohle to je výšivka. Tohle taky celý vyšitý, ten basketbalový koš. Na rukávech je takový print. Poťupkovaný, pak je tady ještě nášivka. Vlastně vlajky v podobě s tím míčem. Rukávy a pas takhle stažený. Jinak zapínání je jak na zip, tak na nadruky. A pak je tady ještě náprsní kapsa. Není moc velká. A počívka té bundy je lesklá, oranžová, vypadá moc pěkně. Ještě ukáž záda. Na zádech je velký míč z takového toho flaušového materiálu. Mitch Buchanan pump. Vlastně stejné jako je tenhle pump. A doporučená cena téhletý bundy je asi, nevím, 5000. Protože je fakt vlněná. Proč ještě tu kapsu? Tady je. Ta je normálně hluboká. Ta náprsní totiž není moc hluboká. Ještě se otač. A je to nějak zrazu. Frajeris. Ta bude teďka dneska na shopu asi. Takže čus. Asi to dá do zrkadla.